Severní Plzeňsko to nejsou jenom barokní perly, ale také turistická lákadla čistě přírodní. Třeba okolí Žihle je plné zajímavých skalních útvarů a vyklanů. V první řadě je to Bába a dědek. Jo, ty se, tady se říká, že by se tam dostali po Slavíkovce. A to je cesta, která vedla kdysi Cihelně, kterou v, už za první republiky tady založil a pan Slavík. Odborné publikace říkají, že neobvyklé kamenné útvary a vyklany u žihle vznikly bochníkovým zvětráváním žuly. Celé okolí obce patří do přírodního parku Horní střela a zdejší skalní městečko bylo už od roku 1933 prohlášeno chráněným územím. Ložisko snadno dostupných kamenů lidé využívali od nepaměti, a to dokonce nejen místní. Žihelské kameny najdeme údajně i hodně daleko od plzeňského kraje. Protože jsem dělal kronikáře, tak jsem se zajímal i o, historii žihle. A, takže ještě je tady jeden produkt, který se tady těžil. A ten už se těžil ve středověku. A je to hrabštinská břidlice. Je tmavá. A tenkrát jsem se dočet, že s tím jsou pokrytý hrady a kostely i v Anglii. Obří kusy kamenů rozeseté po lese sem doputovali kdysi dávno s pravěkými ledovci a dnes v krajině působí až přízračně. Tyský žulový masiv, jo, tak ten, ten je tady už strašně dlouho a nevzniklo to supečným původem, ale vzniklo to, když se utvářela prejzemská kůra, takže to už je strašně, strašná minulost to strašně dlouho. Přírodní síly se pak postraly i o další zajímavé místo kousek od Žihle, lesní Potvorovské nebo také Odlezelské jezero, podle některých pověstí vyčarovaly nadpřirozené síly. Jiné vysvětlení je sice méně poetické, ale o to uvěřitelnější. Tohle jezero vytvořila příroda sama. Byla tenkrát prý obrovská bouřka a přivali vod a utrhla se velký kus skály, a přehradil to údolí a potom se tohleto jezero se tam naplnilo. Pojďme ale zpět k nejznámějším žihelským kamenným útvarům. Dědek a bába jsou ukrytí v lese, ale dá se k ním dobře dostat po značených turistických stezkách. Říká se, bába je ohromná, taková rozložitá, ta je spíš jako naležato. Dědek je takový prostě kulatý a ční do, do vejšky. No a jinak se tady v Každý vám řekne, že na dětka se nedá vlést, ale na bábu se dá vlést. Balvan s názvem Dědek má v průměru úctyhodných 12 metrů a je tak jedním z největších dochovaných kamenů u nás. Bába je balvan rozložitý, jako by pohodlně uvelebený v krajině. Podle stop kamenických nástrojů všude v okolí je jasné, že bába i dědek mohly být rozbiti na menší části a posloužit do základů nebo na stavby. Naštěstí je ale nejprve chránil špatně přístupný terén a později i vyhlášená památková ochrana. Kolem žihelských skalních útvarů a vyklanů vedou cyklotrasy, na které si mohou troufnout menší i větší bajkeři. A rodiny s dětmi ty se také nemusí bát. V pohodě dojdou po pohodlných pěších trasách.